Já ho nevidím. Jedu. Super! Super! Michael! Jedu! Hop! Super! Michael, jsi nejlepší. Čau! To si tím vidíš, co zvlášť vezmu bato. Dobrý, Michale. A ještě co? Vem si banán, Michale. Pojď si vzít banán. Banány, oranžní, vajda, to nechci. Tak já už musím. Čau. Vždyť čas. Jsi dobrý, Michale. Jetzt habe ich gedacht, okay, ich bin lieber ein Marathon-Bad. Ich bin auch relativ viel schlafen.